Dnes ráno vám chci představit muže, kterého jsem potkal v Indii. Byl jsem na cestě do určité destinace a uvízl jsem na letišti, kde jsme měli strávit dalších 5 hodin. A já jsem super zvědavý člověk a zjistil jsem, že sedím vedle velmi distinguovaně vypadajícího pána. Má velmi velké, splývavé, šedivé vousy s jedním z těch knírů, které se kroutí. A mě prostě zaujalo, že mě přistihl, jak na něj zírám. Zdá se mi, že lidé s fousy prostě vypadají, jako by něco věděli. A mě lidé s fousy přitahují. Ne lidé obecně, ale muži s fousy. A jak jsme tam tak seděli, dodal jsem si odvahy a dal se s ním do řeči. Bylo mi jasné, že je to nejen někdo zralý a s rozhledem, podle toho, jak vypadal, ale četl knihu, do které jsem nahlédl a zachytil pár slov. A byla to náboženská kniha. A měl na sobě nějaký výrazný náboženský oděv. Tak jsem sebral odvahu a řekl jsem, hele, budeme tady docela dlouho. A já si jen říkám, jestli se nechcete trochu pobavit a popovídat si. Neusmál se. Jen se na mě podíval. A já řekl, no mám otázku, jen mě to zajímá. Jste věřící člověk? A on odpověděl, ano, jsem velmi věřící. Řekl jsem, no jen mě zajímá, jestli jako věřící člověk věříte v Boha. On řekl, ano, samozřejmě, věřím v Boha. Řekl jsem, no jestli se mohu zeptat, kdo je Bůh? A pak se usmál a řekl, na tu otázku rád odpovím, ale položil jste ji špatně. Nemůžete se ptát, kdo je Bůh. Musíte se ptát, co je Bůh. Řekl jsem, dobře, co je Bůh? Jsem zvědavý. Co si o tom myslíte? A ten chlapík to měl připravené, vypadalo, že to dělá pořád. A řekl, Bůh je G-O-D. A já si říkám, dobře, umím hláskovat. Všechna jedno slabičná slova. A pak začal vykládat. Řekl, Bůh je generace, Bůh je organizace. A tady to šlo opravdu hodně do hloubky. Bůh je destrukce. Řekl jsem, tak to je ono. A když začal své myšlenky rozvíjet, bylo zřejmé, že se setkal s některými věcmi, o kterých jsme mluvili včera večer. S takovými věcmi, se kterými jsem se setkal já, s chaosem, bolestí a utrpením, s takovými věcmi, kterých byl každý z vás přinejmenším svědkem a většina z vás je zažila. Každý, kdo prochází životem, je v určitém okamžiku na určité úrovni zraněn. A tato jednání se musí nějak vyložit. Musí se zpracovat v našem myšlení. Musí se zařadit někam do našeho obecného vnímání reality, co se děje ve světě. A pro tohoto člověka to byla myšlenka. Ano, věřím v Boha, ale Boha musel odsunout do role neosobní síly. Když mi to vyložil, zeptal jsem se ho, takže je Bůh osoba? On odpověděl, ale ne, Bůh je příliš nelítostný na to, aby byl osobou. Tak jsem řekl, co je Bůh? A on řekl, Bůh je energie, síla, která vytváří život a uvádí ho do pořádku. A pak ho nemilosrdně ničí znovu a znovu a znovu. Setkal se s bolestí a bylo to pro něj psychicky nemožné, možná hlavně emocionálně. Každý světonázor má za sebou pokus o zpracování bolesti a utrpení.
A jeho způsob zpracování spočíval v tom, že si řekl, Bůh přece nemůže být osobní bytost. Protože pokud je Bůh osobní bytost, pak z toho vyplývá, že Bůh musí být nemilosrdná zrůda podle toho, co jsem v životě zažil. Chci říct, kde byl Bůh, pokud je Bůh osobní bytost, které je vlastně jedno, co se ve světě děje. Kde byl Bůh, když se mi toto stalo? Kde byl Bůh, když přišla ta diagnóza? Kde byl Bůh, když došlo k tragické nehodě a nevinné děti smetla vlna tsunami? A tak se rozhodl, že Bůh musí být neosobní síla, kéž je síla s tebou. Je to jedno z nejpopulárnějších pojetí Boha, se kterým se ve světě setkáváme. Musíme se rozhodnout na té nejzákladnější úrovni. Buď je Bůh a skutečnost obecně v zásadě osobní, nebo neosobní. Buď žijeme v sociálním kontextu a konstruktu a zpracováváme a procházíme životem tak, že se neustále dotýkáme a dotýkáme a dotýkáme s potenciálem násilí nebo uznání. Buď je soustavně ve hře něco tak zázračného jako svobodná vůle a výsledek svobodné vůle se projevuje všude kolem nás, nebo nežijeme v sociálním konstruktu. Žijeme v hyperosobním konstruktu. Konstruktu reality, v němž je každý muž a každá žena sám za sebe. Uhni, následuj nebo jdi z cesty. Já a já. Já je prostě moje oblíbená osoba, ustupte stranou. Buď žijeme ve vesmíru, který je ve své konečné trajektorii orientován na přátelství a lásku a dobré a krásné věci, odehrávající se mezi autonomními bytostmi, nebo žijeme ve vesmíru, který nakonec vede k izolaci a odloučení a každý z nás je nakonec odkázán sám na sebe a pak se rozplyne v kolektivní síle zvané vesmír. A nic víc v tom není. Bible předkládá obraz Božího charakteru, který mi nesmírně pomohl. Ne proto, že by to Bible tolik říkala. Teď mě poslouchejte. Ne proto, že to říká Bible. Tak to je a já se pak musím sklonit a podřídit se těm prohlášením na stránce. Protože Bible nade mnou vykonává autoritu. Ano, jako věřící jsem teď uvnitř té knihy, takže má nade mnou autoritu. Ale než se ocitnu uvnitř této knihy, musí mi dávat racionální, emocionální a vztahový smysl. Abych se mohl dostat dovnitř té knihy, aby pro mě měla smysl jako autoritativní zdroj informace. Takže když jsem na vnější straně víry v tu knihu, intuitivně si všímám určitých věcí, které se ve světě dějí. Všímám si, jak jsem se s vámi včera večer podělil, všímám si spoustu bolesti a chaosu a rozpadu a rozkladu vztahů a pozoruji, že sám v sobě reaguji proti tomu všemu násilí a bolesti. Vím, a nikdo mi to neřekl, ale vím, že na narušování vztahů je něco zásadně špatně. A protože to vím, vím i něco jiného. Jak jsem řekl včera večer, znal jsem dvě věci, když jsem vyrůstal jako dítě a v pubertě. Znal jsem dvě věci, jen dvě věci. Bolest a lásku. Život byl opravdu, ale opravdu těžký a bylo v něm hodně zneužívání. A zároveň jsem svou maminku miloval takovou kvalitou lásku, takovou láskou, že jsem to ani nedokázal. A tak ta láska k mé mamince nebyla jen náklonnost chlapce k mamince. Byl v ní ohromující pocit ochrany vůči ní, ohromující pocit spravedlnosti pro ní. Chtěl jsem, aby jí bylo lépe a intuitivně jsem v jádru své božsky vytvořené
a zkonstruované psychiky věděl, že ještě předtím, než jsem si přečetl jediný řádek písma, jsem věděl, že je to od základu špatně a že takhle by to mělo být. A s tímto vědomím jsem pak přišel k Bibli a některé věci mi začaly opravdu dávat smysl. Písmo ve fascinujícím pohledu na realitu popisuje Boha tímto způsobem. Sledujte tady ten popis. Mojžíš píše tento žalm a říká: dříve než se zrodily hory, všimněte si slova dříve. Dříve než se zrodily hory, než si zrodil zemi a celý svět. Řekněme prostě před stvořením. Před stvořením. Předtím, než existovala jakákoliv stvoření. Předtím, než existovali lidé. Jsme účastníci děje, to znamená, že máme počáteční bod. Před tímto bodem počátku, před stvořením, před tím, než byl stvořen první muž a první žena, před tím zde byla nekonečná dráha reality, kde nebylo možné ve vesmíru najít jakékoliv lidi. Jak dlouho zde nebylo ani človíčka ve vesmíru? Nejsme ani schopni pochopit, co to znamená mít nekonečnou dráhu reality. A proto jenom řekneme, před stvořením, před tím, než existovali andělé, před tím, než existovali lidé. Mojžíš to popisuje jako od nekonečna po nekonečno, ty jsi Bůh. Toto je zajímavý jazyk, je to určitě poezie a poezie má tu schopnost vyjádřit hluboké koncepty s minimem slov. A co se tady děje, je to, že Mojžíš nás informuje o tom, že pokud chcete pochopit realitu, nemůžete ji jednoduše rozdělit takto. Že tam je bod, který nazýváme stvoření. To mělo být Cčko. A je tam něco, co on označuje jako od někuď po někuď. Od nekonečna po nekonečno. Pojďme nazvat tuto sekci, pojďme ji nazvat věčnost minulosti. A tento směr v této trajektorii, pojďme ho nazvat věčnost, co myslíte? Ano, budoucnosti. Tady v tomto bodě je, kde jsme já a vy začali existovat. Tady je, kdy začal existovat řád andělů, pokud tedy věříte v anděly. A Bible říká, že to je řád bytostí, kteří předchází lidi v existenci. Byli svědky stvoření našeho světa. Byli tam volající s radostí u našeho stvoření, jak se píše v Jobovi 38. Ježíš v Matouši kapitola 18, verši 10 říká, že každé dítě je chráněno strážným andělem. Takže si radši nezahrávejte s dětmi, říká Ježíš. Andělé jsou, je to řád bytostí nazvaný anděle. Předchází lidi v existenci a potom, až jsme začali existovat my v nějakém bodě. A to je stvoření. Předtím, a to je naše otázka pro dnešní ráno, naše otázka je jednoduše, co se pro všechno na světě dělo před stvořením? Co se dělo ve vesmíru? Pokud Bůh existoval a on sám rozšiřuje věčnost minulosti a věčnost budoucnosti, pokud Bůh sám, cituji Izeáše, obývá věčnost, pokud Bůh sám, cituji apoštola Pavla, má v sobě nesmrtelnost, která je vlastní jeho bytí, je logické pro nás se ptát tohoto Boha. Předtím, než jsem existoval, nudil jsi se? Předtím, než jsme začali existovat, co jsi dělal? Během celého nekonečna minulosti točil si Bůh mlýneček palcema, stepoval nějak vesmír, existoval vůbec vesmír, existoval Bůh v nějaké mimořádné doméně, pokud tedy můžeme vůbec použít slovo doména, která vyjadřuje čas, prostor a hmotu, takže vesmír samotný je Boží dílo a proto Bůh existuje mimo něj, ať už je to kdekoliv. Takže Bože, co jsi dělal po celou dobu věčnosti minulosti? Je fascinující, Mojžíš chce, abychom pochopili,
že Bůh existoval po celou dobu věčné minulosti. A Bible nás dále učí, že my všichni máme tu výsadu, pokud se tak rozhodneme, abychom mohli obývat, žít a obsadit celou věčnost budoucnosti. Myslím tím, že jsme bezvýznamní v porovnání s Bohem, když dojde na naši existenci. Ale jak úžasné to je, když přichází Ježíš a říká, kdokoliv ve mně uvěří, nikdy nezemře. Umřete tou první smrtí fyzickou, ale nakonec už nikdy nezemřete. Budete vzkříšeni a budete pokračovat tam, kde jste skončili, jdoucí vstříc věčné budoucnosti. Budete obývat věčnou budoucnost. Ano, ale Bože, co se dělo v té věčné minulosti? Co se dělo tehdy? Je to dost zajímavé, pro mě jeden z nejvíc fascinujících názvů pro Boha v písmu. V Danieli 7:9 je Bůh nazván co? Dnů? Co je to za slovo? Starověký dnů. Pojďme se na to podívat na minutku. Je Bůh starý? Je. Myslím, opravdu? Opravdu starý? Ale je Bůh postarší jako starý děda? Nejste si jistí. Má své zuby ve sklenici u postele? Vypadávají mu vlasy? Píchá ho někde nebo bolí ho něco? Dělá si s Bohem zákon entropie, co chce? Ne. Pokud by se Bůh, a toto je ovšem jen hypotéza, pokud by se Bůh měl teď nám všem tady zjevit a udělat takovou tu věc, kterou někdy děláme předtím, než je nám 40, hej, zkus uhodnout můj věk. Pokud bychom my, jen podle sledování, se měli podívat a uhodnout věk Boha, možná bychom řekli, nevím, 22? Maximálně 26. Bůh je starověký, takže vždycky existoval. Ale Bůh není postarší. Bůh je navěky mladý. On nezaznamenává žádné stárnutí, on je plný života, nekonečný mladík. Apoštol Pavel nás šokuje a říká, že ten starý dnů, ten prastarý dnů z minulosti, cokoliv to znamená, byl předtím, než tam bylo něco. Předtím, než existoval čas. My nemůžeme pochopit, co to znamená, protože my jsme bytosti závislé na času. No nejsme? Jediné, co známe, je posloupnost. Tato událost následuje po této události a této. A vždycky za sebou píšeme historii. Věci se odehrávají a my žijeme v lineární existenci. Ale myslím, že Bůh nežije v lineární existenci. Myslím si, že Bůh existoval jako starý dnů ještě předtím, než tu byl čas. Bible to nazývá věčností. Věčnost minulosti. Bůh existoval po celou dobu věčné minulosti v nějakém nečasovém regionu reality. A zase ta otázka, co chce být zodpovězena, co vlastně Bůh dělal. Prastarý, ale věčně mladý, tento Bůh. Když jste mladí, máte hodně energie a Bůh byl vždycky mladý. Bůh má hodně energie. Bůh je aktivní. Bůh je zvědavý. Bůh je horlivý. Bůh je podle písma, Bůh je stvořitel. To znamená, že Bůh je podle základu své přirozenosti, Bůh je umělecký. To znamená, že Bůh, jenž je autor písma, a celkově polovina písma jsou písně, texty písně a poezie. Mnoho z těchto jsou milostné písně, zpívány tam a zpátky v Boží přítomnosti. Bůh je stvořitel, Bůh je umělecký, on je Bůh, který myslí a cítí. A jedná podle obsahu svého srdce při stvoření. A jak tento mladý Bůh existuje? George MacDonald nás šokuje tím, že nás informuje o tom, že Bůh byl, je a vždy bude. Všimněte si tohoto výrazu, božsky dětský. Dětství patří k jeho božské přirozenosti. Chesterton se přidává a říká, že my jsme zhřešili.
My jsme zhřešili a zestárli. A náš otec je mladší než my. Co byste prožívali právě teď, kdyby bariéra hříchu byla odejmuta a všechno, co kdy přivedlo dysfunkce a škodu našeho psyché a emocí, co kdyby to všechno bylo odejmuto, zrušeno, vymazáno z harddisku? A vy byste mohli vejít do přítomnosti Boha. Co byste objevili? Jaké by to bylo? Vypadá to, že v Boží přítomnosti byste objevili věci jako smích a hraň. Věci jako ohlušující smích a hlava padající dozadu z radosti a smíchu a běhání. Nejen přes pole, ale přes vesmíry a vesmíry a vesmíry. Co kdybychom mohli být v Boží přítomnosti? Byl by na jeho tváři úsměv? Směje se Bůh? Je Bůh opravdu jako dítě? V srdci? Možná bychom to mohli říci takto, protože nechceme tomu dát význam, jako kdyby Bůh byl nedozrálý. Bůh je nekonečně zralý a nekonečně dětský. To je, co bychom zjistili v Boží přítomnosti. Byla by to absolutní více než očekávaná zábava být v Boží přítomnosti. A on by měl všelijaké nápady, co dělat. A už byste se nikdy nenudili, ani nanosekundu ve své existenci. Můj syn Jason a já jsme stáli s těmi kluskými věcmi, co se jim říká lyže, pod našima nohama, na vrcholku zasněžené hory. A před námi byl černý diamant. A chystali jsme se nechat gravitaci dělat si s námi, co chce. To tak miluju. A on mi říká, když si sundoval brýle, protože byla neděle a my jsme zrovna den předtím byli ve sboru, tati, bude nebe jako nějaká nejdelší bohoslužba, co kdy byla? Bude nebe nějaká non-stop? Stůj pevně, nehýbej se, neříkej nic, buď sticha a sedni si, sklapni, je sobota? Bude věčnost budoucnosti plná nudy? A nebo bude plná nečekané, úžasné, uchvatné zábavy v Boží přítomnosti? No, můžeme vidět obraz toho, když se podíváme do věčné minulosti. Toto je série ukázek Božího charakteru, Božího srdce, Božího procesu myšlení a cítění před vtělením Ježíše. A v tom slova smyslu rozšiřující se do věčné minulosti. Toto je píseň v Izajáši 42. Je to píseň. Ano, je to píseň. A hlavní zpěvák v té písni je Bůh Otec, stvořitel vesmíru. Všemohoucí, všemocný Bůh je ten, který tuto píseň složil a naspíval. Téma této písně je Ježíš a hlavní předmět je jeho přicházející se vtělení. Toto je napsáno Izajášem stovky let předtím, než Ježíš přišel na tento svět. A toto je otec uvažující v písni o jejich vzájemném rozdělení, které se má odehrát mezi otcem a synem. A otec v této velice emotivní písni říká, pohleďte, vykřičník, pochopte to, vnímejte to, porozumějte tomu. Pohleďte. Můj služebník. Je to mesiánské, je to proroctví. Toto je otec zpívající o Ježíši, který má přijít na svět jako náš spasitel. Pohleďte, můj služebník. A teď si všimněte, jak otec toho syna popisuje. Můj služebník, kterého vyzdvihuji. Můj vyvolený, v kterém se má duše. Řekněte to slovo nahlas. Těší. Líbí se vám to slovo? Jaké to slovo, že? Jaké má toto slovo synonyma? Radost, štěstí, potěšení?
Toto je Bůh Otec, zvažující poslání svého syna na svět, aby se stal naším spasitelem, a Bůh je tady v emocionálním momentu. Chci nám říct, lidé, chci, abyste věděli, že ten, kterého vám posílám, ten, s kterým se loučím kvůli vám, je ten, ve kterém se má duše potěšuje. Mám ho opravdu velmi rád. My jsme vlastně strávili celou věčnost minulosti spolu. Mám ho rád, miluji ho, užíváme si své přítomnosti navzájem. A ano, já toho vím, když to tak srovnám s Bohem, o lásce něco málo. Byl jsem s tou samou dívkou od té doby, co měla 13 a já 14, a zbožňuju tuhle kočku. Je to s ní jen lepší a lepší, jak jdou dny, a řeknu vám toto. Já jsem zjistil, že i na té lidské úrovni, a to jsme jen křehcí, nefunkční, zničení lidé. Ale řeknu vám toto. Láska je exponenciální. Je to jediná realita v koloběhu vesmíru, která roste a roste a roste a zvětšuje se, když ji praktikujeme a nemá strop ani podlahu ani stěny. Vždy můžete někoho milovat. A toto je fascinující věc o lásce. Pokud jste nezadaní, vemte se s někým. Pokud můžete s někým, kdo je ten pravý, pravá, řeknu vám tohle. Láska je úžasná. Můžete kdykoliv milovat někoho způsobem, jakým jste ještě nikdy nemilovali nikoho předtím. Nikdy předtím. A jediný důvod, proč se můžeme přesunovat do hlubší, lépe vyjádřené, víc skvělé, nádherné lásky je, protože tam někde musí být nějaký zenit lásky. Musí tam být nějaké zakončení, nějaký bod, kde to všechno dává smysl. A my jsme toho příjemci a opětovně to přijímáme. A to je Bůh. Bůh je Bůh, který nachází potěšení ve vztazích. A teď se podívejte na toto. Toto je Ježíš. Já nemám čas na to, abych vám dokázal, že toto je Ježíš. Ale jako slovo s velkým S v Janovi v první kapitole, jako moudrost s velkým M, stělesněná v přísloví, jak nám Pavel říká v prvním Korinským kapitole 1, verši 30 a 31, je Ježíš. Toto je Ježíš v příslovích, uvažující o Otci. A my jsme před chvilkou četli o Otci, uvažujícím o jeho vztahu se synem. Posloucháte mě? Teď budeme číst o Ježíši, uvažujícím o jeho vztahu. S kým si asi myslíte? Ano, s Otcem. A Ježíš říká o jeho vztahu ve věčné minulosti. Sledujte toto. Ježíš říká, já, tím myslí sebe, jsem byl vedle něj. Vedle Otce, jako mistr dělník, rozvažující o stvoření. Jak to uděláme, jak to bude vypadat, co takhle stvořit ptakopiska. Uvažují o tom, promýšlejí to, byl jsem vedle něj jako mistr dělník a byl jsem denně jeho potěšení. Radující se vždycky před ním. Toto zní jako super zábava. A tady jiný překlad New English Bible Translation říká, byl jsem mu po boku každý den, jeho miláček a potěšení. Sledujte toto, hrající si, neustále v jeho přítomnosti. Hrající si? Ano, hrající si. Další překlad to popisuje takto, vždycky si užívající jeho přítomnosti. To je, co se dělo. Hej Bože, co jsi dělal ve věčné minulosti? Prastarý dnů. Věčně mladý. Nekonečně zralý Bůh, který je jako dítě. Co jsi dělal předtím, než jsem já existoval? No my jsme si přece užívali přítomnosti jeden druhého. Bavili jsme se spolu. Byli jsme přátelé. A bylo to opravdu, opravdu skvělé. Toto je biblický obraz Boha v jedné ukázce za druhou. Sledujte toto. V Zachariáši 13:7 je opět Otec mluvící o rozdělení od Ježíše pro naše spasení. To, co uvidíte v té písni,
bude bolestné utrpení. A otec říká, povstaň o meči. Je to metafora pro meč spravedlnosti, jenž byl vbodnut do Ježíšova srdce kvůli tobě a mně. Povstaň o meči proti mému pastýři. A toto je ta část, kterou chci, abyste pobrali. Toto je otec mluvící o synu. Proti tomu muži, který je můj společník. King James Version říká můj kamarád. The New International Version říká ten, jenž je mi blízko. Toto je úzký vztah. Když přejdeme do Nového zákona, když už Ježíš přišel a převtělil se do lidského těla, není to náhoda, že jazyk, jenž je použit při popisování jeho vniknutí, odkud přišel, kde byl předtím, než přišel na tento svět. Ta řeč je naschvál intimní. Jan 1.18. Nikdo Boha nikdy neviděl. Ten jediný počatý syn, jenž je na hrudi otce. Jak ho nazval? Na hrudi otce? Mám hodně přátel, kteří jsou muži. Nechci žádného z nich na své hrudi. Takovýto jazyk my nepoužíváme, toto je ze 40. 50. let. Americký jazyk tehdy řekl, že chlapi jsou opravdu přátelé na hrudi. Ale toto je řeč intimnosti. Je to řeč, kde chcete vědět, odkud Ježíš přišel. Chcete vědět, odkud pochází. Chcete vědět, kde byl předtím, než přišel sem. Byl v intimním společenství s Bohem Otcem a Duchem. To je, kde byl. A potom, neuvěřitelně, pokud se zeptáme Ježíše jen tak, když se dostává ke konci svého působení v Janovi 17, modlí se k otci a uvažuje nahlas, modlí se, mluví k otci a říká, Otče, ty jsi mne miloval před začátkem světa. Hej, Ježíši, co se dělo předtím, než byl utvořen svět? Milovali jsme se navzájem. To se dělo. Nestáli jsme tiše spolu, nenudili jsme se. Neuvažovali jsme nad tím, co by se asi dalo dělat. Ale byli jsme zaneprázdněni v té blaženosti vztahové intimace. To je to, co jsme dělali. Součet tohoto je, Bůh je, podle toho, co já vím z písma a podle toho, co mi říká moje lidská sociální přirozenost, že Bůh musí být, pokud já jsem, kdo jsem, potom Bůh je někým úžasným, protože já jsem byl udělán k jeho obrazu. Bůh je společenskou jednotkou blaženosti pro druhé. Bůh je nekonečně vyzrálé, věčně jak dětské přátelství. Bůh je epicentrum veškeré sebedávající vášně. Co bychom neměli mít rádi na tomto Bohu?